A co po mě chcete? Zbožňuju dobrodružství a dostat se tam nahoru, to je přece velké dobrodružství. Lišák Renard. Až získám tajný pergament, odhalím tajemství věčného života. Nejdřív mi ale ten pergament budeš muset donést. Stráže, máme tady vetřelce! Vydejte se s námi za úžasným dobrodružstvím. Konečně jsme na místě. Podle té mapy má být zakletá jeskyně někde tady. S Lišákem a jeho kamarádem Rufusem. Přináší to smůlu nebo štěstí, když do toho šlápneš? Je to příběh plný skoků a zvratů. Akce. Emocí. Jsme kamarádi. Alegrace. Letos o Vánocích bude asi pěkný mraz. Uj, zase! Pohádka se bude líbit malým i velkým. Lišák Renard. Musím si najít jiný zaměstnání. Být velkým hrdinou je dost náročný.